provede až po skončení zkušební doby, protože pokud by do skončení zkušební doby zaměstnanec ukončil pracovní poměr, tak by tu náhradu vlastně vůbec neobdržel. Čili všechny tyhle dohody a výjimky jsou vyloučené s výjimkou jediné, a to je dohoda o tom, že i kdyby zaměstnanec přijel nebyl, takže mu ta vstupní prohlídka bude uhrazena. Ale to počítám, že málo který zaměstnavatel nabídne. Nicméně, je-li součástí té vstupní lékařské prohlídky posouzení možnosti vykonávat práci v noci, pak úhrada musí být provedena od zaměstnavatele vždy, i kdyby ten zaměstnanec nenastoupil do práce. Jinak, pokud hovoříme o tom, že musí být provedena před vznikem pracovního poměru, tak je třeba si uvědomit, kdy vlastně pracovní poměr vzniká. Ten den, který je dnem vzniku pracovního poměru, najdeme vždycky v pracovní smlouvě mezi třemi základními náležitostmi. A to druh práce, místo výkonu práce a den nástupu do práce. Ten den nástupu do práce, ač to nemusí být den, kdy zaměstnanci připadne první směna, bude den, kdy pracovní poměr vzniká. Takže jestliže jsem v pracovní smlouvě sjednal jako den nástupu do práce 1. leden nebo 1. květen a první směna zaměstnanců připadne až na 3. ledna nebo 3. května, pak samozřejmě pracovní poměr vznikl 1. ledna, 1. května. A vstupní lékařská prohlídka musí být provedena nejpozději před vznikem. Čili už není možný, abyste podroboval ten zaměstnanec vstupní prohlídce v první den vzniku pracovního poměru. Musí tomu tak být před. Jestliže mu vzniká 1. ledna, nejpozději 31.12. musí být osvědčeno, že je způsobilý vykonávat tu sjednanou práci. Pokud by ta vstupní prohlídka samozřejmě byla negativní, znamená to, že zaměstnanec přijat být nemůže. A tady bych chtěl upozornit taky na jednu věc, a to je, jak vážit uzavření pracovní smlouvy, aniž bych tu vstupní prohlídku měla v ruce. Kdyby totiž ten zaměstnavatel uzavřel pracovní smlouvu například 15. března s tím, že den nástupu do práce bude 1. duben, a neměl 15. března vstupní lékařskou prohlídku, absolvovanou ten zaměstnanec, protože stačí, aby se jí podrobil před vznikem, čili před 1. dubnem, pak pokud by měl negativní výsledek té vstupní prohlídky, takhle pracovní poměr vzniká. Ten je totiž podložen tou smlouvou. A velmi těžko bychom hledali, jak toho zaměstnance, jak s ním ukončit ten vztah, protože bych tak musel činit během zkušební doby a já musím říct, že pokud mě neosvědčí vstupní lékařskou prohlídkou způsobilost, pak je k výkonu jakékoliv práce nezpůsobilý, i kdyby ve skutečnosti byl. Takže je to důležitá věc, kterou nelze podceňovat a je potřeba vědět, že tu vstupní lékařskou prohlídku v předstihu musím mít. I když jsem si vědom toho, že v praxi vznikají obrovské problémy, tu lékař nemá čas, tu je nadovolený, tu není dokumentace pro vašeho smluvního lékaře, protože ji musí obstarat zaměstnanec, čili všechny ty nástupy by vyžadovaly dlouhý předstih k zajištění těchto věcí. Chápu, že v dnešní situaci, když se vám podaří ulovit člověka, který ho potřebujete, na který ho čekáte, tak kdyby tam byl včera, tak je pozdě.